Dobrý den, my jsme studentky Střední odborné školy Kavčí hory a chtěli bychom vám představit naši pamětnici Ludmilu Terčovou. Příběh Ludmily Terčové začíná 3. července 1935 v Domažlicích, kde se narodila. Společně se svou rodinou vyrůstala ve vesnici Kout na Šumavě. Vyprávěla nám o svém dětství, na které ráda vzpomíná. Dospělí ji jako jedináčka opečovávali a prý si žila jako v bavlnce, ale bohužel si v 8 letech prožila strašlivé trauma. Domažlicí za druhé světové války procházely pochody smrti, což byly většinou lidé z koncentračního tábora. Jednoho dne, když maminka Ludmily krála na zahradě chléb, tak procházely zrovna francouzsky z koncentračního tábora. Jedna z nich si ji všimla a zoufale začala prosit o krajíček. Ludmila maminky to už chtěla podat, ale zrazu na ní vyběhl SSák, zuřivě na ní řval a namířil pušku proti ní. Naštěstí to dopadlo dobře a Ludmila maminky nebyla zastřelená a maminka Ludmily nebyla zastřelená, ale tahle vzpomínka už se s ní nese celý život. Při osvobozování západních Čech dostala poprvé Ludmila od Američana čokoládu a od náčelníka, který u nich v domě bydlel, měla každé ráno nějaké překvapení. Později, když byla starší, tak nastoupila na obchodní akademii v Klatovech. A v té době se u nás ujali vlády komunisté. Celou situaci vnímala tak, že se budou mít pracující lidé dobře a nějak jí to neomezovalo. Dostudovala a nastoupila do okresního výboru. Když nás v roce 1968 okupovala sovětská vojska, Ludmila Terčová byla zrovna na schůzi ve výboru. Když se ve výboru dozvěděli, co se děje, všichni začali prchat domů. Jediná Ludmila sama úplně sesbírala všechny papíry ze stolu, naházela je do dvou aktovek a utíkala domů je spálit. Nebyla si jistá, jaké nebezpečí jí a jejím kolegům mohlo hrozit a nechtěla nic riskovat, kdyby se Rusové rozhodli použít něco z toho proti ní. Manžel Ludmily byl voják a sekretář okresní rady obrany a společně s Ludmilou vychovali dva syny a roku 1986 zemřel na rakovinu plic. Ludmila Terčová měla revoluci spojenou s odchodem do důchodu. A vůči Havlovi měla obrovské pochyby. Byl to disident a režim ho vykreslil jako ochlastu. Vůbec nechápala, proč zrovna on by měl být prezidentem nové svobodné republiky. Dnes svůj volný čas tráví čtením a sledováním zábavných pořadů, které ji ale poslední dobou trápí nespisovnou češtinu. Jako své krédo nám sdělila, ať se hlavně učíme a vzděláváme, aby naše společnost byla kultivovaná. Při zpracovávání projektu jsme si uvědomili, že ne každý, kdo byl tehdy ve straně a podporoval myšlenku komunismu, musel hned podporovat násilí a krutost. A také, že v té době byla opravdu cenzura úspěšná. Toto byl příběh Ludmily Terčové, její historie a názory. Říká, že každý má svůj život a právo na to být odlišný. Děkujeme za pozornost.